Ahoj, já jsem Fendi. Já tě vítám u dalšího videa. V dnešním videu si zahrám Fortnite po dlouhé době. Jo, uvidí se, jestli jsem furt GOAT, nebo ne, jestli umím editovat. Všechno se dozvíte v tomhle videu, jo. Vítám vás poprvé v této sezóně, jo. Nový sezóně, která už běží skoro měsíc a já jsem nenatočil ani jedno video. Je to celkem v prdeli, protože já jsem přetočený jedno video, který bylo hrozný, protože se to sekalo jak šunt, jo, lacnej. Ale to vůbec nevadí. Dneska si zahrajeme 1v1 proti randomákům. Já jsem na dodový mapě, ale vidíte, že tam hraje skoro 0 lidí, jo, tak jo, zkusíme se trošku rozestavit, dáme si 5 minut na rozestavení, jo. Sami můžete vidět, že tu sezonu skoro vůbec nehraju, mám 48 level a to mám i Battle Pass, což nechápu, proč jsem to udělal. OK, tak jsme ve hře, jo. Zatím to vypadá, že se to za tolik neseká, ale jo. Musíme někoho najít, kdo by proti nám mohl jít hrát na této mapě, ale jelikož tato mapa je skoro mrtvá, tak pochybuji o tom, že někoho najdem. Tak jo. Jdeme na to, jdeme někoho rozštípat. Nevím, jestli to zvládnu. Ale jo, snad jo. Snad po dlouhé době bych mohl ukázat něco, co je ve mně zase. Počkej. Yes! A proč se jmenuje tak, jak se jmenuje? Proč? Vašku. Kolik máš kilů? 900? To nebudeš doufám hrát jak loupák. Tak pojď. Čak si ale nevím, jestli mluvíš. Čak rychle vážně. On hraje grappling, Vašek. Moc těžké na mě, ale. Proč hraje grappler? Hej, jsi Čech? Proč hraje grappler? Jsi Čech, já se tě tam tak tam, nebo já nevím, co bych ti měl říct. Tak přidej si mě, Frank, takhle. Nechci. Jak líbu. Já nechci přidat se do Za friendu. chvíli to vypínám, tak aby se namyslel, že tady čekajte, já jdu na kámošova stavu. Gáči, more. Gáči. Tě nechám, jestli si chceš zadnou vyprát. Nemyslím si se, já jsem tak nenechal. Box? No, nemyslím si, já ti říkám, nemyslím si. Je to v píči, hoši, je to v prdeli. Je to v prdeli. Má reflexy, to není jako malý pér, který nemá nic. Tomu se říká reflexy, chápeš? Hej. Skill hlavně. Ne, že tam můžu zapomenout. Že mám Diamond 1, vole. Třeba nana. Reflexy vždycky jsou blbý, no ale co s tím dáš, nevíš? Že já mám ty reflexy to jsou vždycky přednostnější díry. Vidíš, reflexy. Hoši, já jsem bad. Slyšíš mě? Já jsem bad. Reflexy. Slyšíš mě? Promluv a... Čil. Kamo, ty nemáš vůbec reflexy a vůbec žádný přednosti. To něme damage další, ale... Chápeš? Ten skill je prostě přednostnější a nemůžeš na něj vyhrát. Wake up to reality. Jsem tak trochu prostě. Celkem klid, hoši. Oh. Prosím. Oh, shit. Ale na mě nefunguje Ečko. Dobrý. Já jsem mačkal Dčko místo, on to líbil. Asi už šel na oslavu. OK, jsi připravený, Patresko 69. Jsi připravený, tak pojď. Jdeme na to. Pojď. Co to máš?
A tak dobrý, tak já dám solut podle něho. Kde má tu? Je to ono, doufám. Jo. Tak pojď. Patresko, pojď. Je bere si skin. Pustý. Dobrý skin, pojď. Já už chci hrát. Oh. Ne, se mi nepovedlo edity. To mi je. Tak kam staví? Kam smysl ten debil? Tamhle. Dobrý, já nevím, on se vystaví do vzduchu takhle vysoko, jo, a prostě, já nevím, skočí dolů. Tamhle je, pojď. Já nevím, Patres. Kde je? Tak já nevím. Tohle jsou 1v1, to nejsou fashion show, vole. Pojď. Patres můj, no. Konečně. OK, pokud se ti video líbilo, dej like a odběr, protože se blížíme k 420 odběratelům, budu moc rád, když dáš ten like a odběr a jo, jednou za čas vyjde video, jo, stejně jako tohle, bylo takový kratší videjko, jenom tak, jakože jsem se nudil, no. Ale jo, i tak budu moc rád za like a odběr, jo, mějte se rádi, buďte zdraví, přeju vám to, ať se vám daří ve škole, protože 2 měsíce už je konec, tak jo, díky a ahoj.